Harry Potter na počátku byla určitě spíše knížka pro děti. Nicméně se znovu narůstající mocí Lorda Voldemorta se celý svět čar a kouzel ubíral více do temnoty. To způsobilo, že počet úmrtí především od čtvrtého dílu dále prudce stoupá. Detailně se tak dočteme o smrti mnoha postav, ne každou z nich ale budeme skutečně prožívat. A proto jsem se rozhodl vybrat ty, které mě, a možná i vám, způsobily ty největší emoce. Výběr jsem se snažil uskutečnit tak, aby nebyly zohledňovány informace, které jste nemohli v momentě první četby vědět, a tak úmrtí dané postavy v ten moment mohlo působit úplně jinak, než s odstupem času. Chci jen upozornit, že jde o můj osobní žebříček, takže je dost pravděpodobné, že vaše magická sedmička by vypadala úplně jinak. Alastor Moody. Pošuk za svůj život zakusil mnoho bolesti a utrpení. Už jenom jeho chybějící části těla nám naznačují, s kolika příšernými lidmi a tvory se setkal. Dokázal se s tím ale vypořádat. Nohu nahradil protézou a jeho čarovné oko je dalším velmi známým kouzelným předmětem tohoto světa. Moody si však díky všem zmiňovaným incidentům vypěstoval obrovskou ostražitost a částečnou paranoju, kdy měl neustálý pocit, že ho chce někdo zavraždit nebo přinejmenším zmrzačit. Tento pocit měl ale ve výsledku své opodstatnění. Přeci jen během čtvrtého ročníku strávil asi 9 měsíců uzavřený ve své vlastní truhle. Následně se však vrátil k činnosti ve Fénixově řádu, ve kterém byl jednou z vůdčích osobností. Právě on měl na starosti Harryho přesun z domu číslo 4 v Zobí ulici a plán se vydařil. Bohužel ale Alastora stál život. Poté, co se určití členové řádu napili mnoholičného lektvaru, tak aby vypadali jako Harry, vyrazili v doprovodu jiného člena do své cílové destinace. Moody sebou na koštěti vezl Mundunguse Fletchera a právě je si Voldemort zvolil jako svůj první objekt útoku. Celou situaci pak zděšeným členům řádu v doupěti popsali Bill a Flair, kteří jeho smrt viděli. Jakmile Fletcher spatřil pána zla, spanikařil a přemístil se. To ujistilo smrtijedy i Voldemorta v tom, že nešlo o pravého Harryho, a Alastor dostal zásah smrtící kletbou a zřítil se z obrovské výšky na zem. Jeho tělo členové řádu nestačili najít dříve než smrtijedi, a tak jim nezbylo nic jiného, než si na pošuka připít sklenkou ohnivé whisky. Alespoň částečného pohřbu se Moody mu dostalo o nějakou dobu později, poté co Harry objevil jeho kouzelné oko ve dveřích Dolores Umbridgeové na ministerstvu kouzel. Odnesl ho sebou a později ho pohřbil v lese. Severus Snape. Tuto postavu spousta z nás od počátku nemusela. Přeci jen jeho chování k Harrymu a obecně k většině studentů nemělo moc šancí mu přinést popularitu u čtenářů. Navíc přestože jsme byli celou dobu ujišťováni, Severus je na naší straně, je člen řádu, Brumbál mu věří, tak i přesto v nás zůstávala po celou dobu čtení nějaká ta pochybnost, že něco tak úplně nehraje. No a po událostech na konci 6. dílu si mnozí mysleli, že ani Harry, ani my jsme se vlastně nakonec nemýlili. Možná tak jeho násilná smrt způsobená Nagini mohla zprvu působit jako zadosti učinění. Ale jen na pár chvil. Na dalších řádcích díky informacím ze vzpomínek o jeho životě postupně zjišťujeme, jak to doopravdy bylo a jeho smrt nám postupně začíná být víc a víc líto. Snape totiž celou dobu jen chránil to jediné, co zbylo po jeho opravdové lásce Lily. V momentě, kdy se pozornost pána zna upnula na smrt Potterových, začal Snape fungovat jako dvojitý agent a dělal všechno pro jejich ochranu. I tak ale smrti své lásky nezabránil a tak už mohl chránit Dean Harryho, možná kvůli jeho očím. Ty má po matce. Cedric Diggory. Většina smrtí v tomto žebříčku přichází nenadále. Vždyť jen o několik málo minut před Cedricovým posledním vydechnutím se on i Harry cítili jako vítězové turnaje tří kouzelnických škol. A jako přátelé se společně dotknuli poháru pro vítěze. Oba by tak byli šampiony a výhra by i tak zůstala bradavické škole. Všichni by byli spokojeni. Pohár měl ovšem zajistit něco jiného, aby byl spokojen pán zla. Fungoval jako přenášedlo, které ale mělo za cíl přinést jen Harryho. Cedric byl na hřbitově navíc, a tedy jen na obtíž. A tak najednou přiletěla záře zeleného světla a mrzimorský šampion a jeden z nejlepších studentů v této koleji v historii padl na zem a už se nepohnul. Stejný šok pak prožili všichni diváci na tribunách, včetně manželů Diggoryových, kterým Harry nedokázal vrátit z bludiště a hřbitova nic víc, než mrtvé tělo jejich syna. Fred Weasley. Weasleyova dvojčata byla vždy příjemným zpestřením běžného života ve škole čar a kouzel, obzvláště poté, co už měli k dispozici své speciální výrobky, které ostatní studenti začali v hojném počtu používat, což postupně vedlo k založení obchodu s žertovnými předměty na příčné ulici. Jinak ale Fred i George ve vážných situacích byli ochotni pomoci a postavit se na stranu Harryho a později i Fénixova řádu.
Oba se zúčastnili Harryho přesunu do Doupěte po jeho 17. narozeninách. George to stálo ucho. Při nadvládě pána zla nad magickým světem v Británii společně s Lím Jordanem provozovali nelegální radiové vysílání, které kromě jmen obětí, které ministerstvo nezveřejňovalo, mělo za cíl oznámit lidem, ať zůstávají silní, věří v Harryho Pottera a v záchranu jejich domova a světa. Není tak divu, že obě dvojčata vyrazila na pomoc Bradavickému hradu, když Harry potřeboval získat čas na objevení Vitálu. A Voldemort mu ho nechtěl dopřát přes příliš. A tak bylo třeba posílit a chránit školu před smrtijedy, obry, akromantulemi a dalšími nezvanými návštěvníky. K překvapení všech se k obraně připojil i poslední člen rodiny Weasleyových Percy, který už dlouhou dobu nebyl s rodinou v kontaktu, jelikož jako jediný věřil před 2 lety ministerstvu a své milované opustil. A právě moment, kdy Fred ocení Percyho vtípek na adresu tehdejšího ministra Piuse Břichnáče, byl posledním momentem jeho života. Obrovský výbuch zasáhl celý prostor, kde kromě bratrů a smrtijeda byl i Harry. Ten už pak spatřil jen Percyho, jak třese se svým mrtvým bratrem, kterému zůstal na tváři úsměv zpřed několika málo vteřin řečeného vtipu. Albus Brumbál. Smrt ředitele školy jsme možná někde v koutku duše očekávali. Obzvlášť potom, co se na počátku 6. dílu objevilo velmi ošklivé zranění jeho ruky. Do té doby jsem ho ovšem já, ale určitě i Harry, považoval za něco jako strážného anděla Bradavic. Když on bude na místě ředitele, nic se nemůže stát. Právě poslední rok ovšem Albus opouštěl školu velmi často. Pátral po vitálech a právě jeden z nich mu způsobil to zranění ruky, které ho postupně usmrcovalo. O tom ovšem čtenáři a ani Harry v tu dobu neměli tušení. Harry se ovšem postupně o vitálech dozvídá víc a víc. A ke konci roku Brumbál dospěje k názoru, že objevil další Voldemortovu skrýž, kam se společně vypravili. Po všech nástrahách objevili mísu s lektvarem uprostřed jezera. Brumbál postupně, i za pomocí Harryho, lektvar vypil, což mu působilo bolest, ale především vkládalo do hlavy příšerné myšlenky a vzpomínky. Pro získání medailonku to bylo ale nutné. Poté po Harrym žádal vodu a ten se ji pokusil přinést z jezera. To ovšem způsobilo příchod neživých, kteří by Harryho dostali, nebýt zbytku Brumbálových sil. Ředitel byl však natolik slabý, že se po opuštění skrýše nebyl schopen ani přemístit. Harry mu se to ale nakonec podařilo a na koštětek pak přiletěli z prasinek do školy čar a kouzel. Brumbál přitom pořád opakoval, že musí za Snapem a jinou pomoc odmítal. Z nejvyšší věže se už ovšem nedostal. Přestože ho nedokázal usmrtit Draco, dorazila skupina smrtijedů a i Severus. Právě on pak vyslal tu smrtící kletbu. To, že toto všechno až na Brumbálovo odzbrojení drakem Malfoyem bylo v plánu, se ale dozvíme až po poměrně dlouhé době. Sirius Black. Poslední člen slavného rodu Blacků si za svůj život prožil mnoho útrap a tak možná i proto nás jeho odchod zasáhl velmi citelně, jelikož já měl rozhodně pocit, že on ani Harry si tak málo společného času nezasloužili. Ale pojďme po pořádku. Sirius byl černou ovcí rodiny, jako jeden z mála jejich členů se nedostal do Zmiozelu, nýbrž do Nebelvíru, a i jeho chování a přesvědčení nebylo takové, jaké by si jeho rodiče představovali. Jeho nejlepšími přáteli se stali James Potter, Remus Lupin a Peter Pettigrew. Společně i díky zvěromagii a neviditelnému plášti v průběhu studia prožili mnoho úžasných dobrodružství. Ovšem právě přátelství mezi nimi mělo nakonec způsobit potíže pro většinu z nich. Po opuštění školy se všichni stali členy řádu, ovšem Pettigrew zradil a nakonec vyzradil Voldemortovi místo, kde se ukrývají Potrovi. Následky toho však nesl právě Sirius. Mnoho let v Azkabanu a více než rok ukrývání mimo svůj domov. Alespoň se ale očistil před svým kmotřencem Harrym Potterem. Ti dva měli prostor se opravdu poznat jen na krátkou dobu, díky soužití na Grimaldově náměstí 12, kde bylo tehdy i sídlo řádu. Nástupem Harryho do školy a i díky tehdejšímu postoji ministerstva se kontakt omezil na minimum, tedy kromě vánočních svátků. I proto se Harry čím dál víc obával, aby Sirius, kterého samota v sídle trápila čím dál víc, neudělal nějakou hloupost. Asi i proto uvěřil vidění, kterému do hlavy poslal pán zla, kde jeho kmotra na ministerstvu kouzel mučí. Pokoušel se sice ověřit tyto situace v krbu u Umbridgeové, Krátur ho ale ubezpečil, že Sirius v domě není, a pak už ho tehdejší ředitelka chytila. A přitom stačilo zajít do ložnice a podívat se do balíčku, který dostal od Siriuse, kouzelné zrcátko by ho s jeho jediným kouzelnickým příbuzným spojilo. Sirius pak na ministerstvu opravdu byl, ale právě kvůli Harrymu. V bitvě u záhadného oblouku bojovali bok po boku Harry se svým kmotrem. Sirius však bohužel neuhnul smrtelné kletbě od jeho sestřenky Bellatrix, propadl obloukem a Harry ho už živého nikdy neviděl. Dobby.
Smrt oddaného domácího skřítka, který v průběhu let několikrát významně pomohl Harrymu a jeho přátelům, byla skutečně jediná pasáž, u které jsem při čtení brečel. A k tomu se klidně přiznám. Jeho život už jsem v jednom videu zpracoval, takže ho tady nebudu příliš rozvádět a přeskočíme až na jeho úplný konec. Je těžko říct, čím je smrt doběho tak emotivní, ale velkou roli hraje i moment překvapení. Celá předchozí pasáž je napínavá, akční a končí právě úspěšným únikem ze sídla Malfoyových, což měl na svědomí právě zmiňovaný domácí skřítek. Čtenáři si uleví, hrdinům se podařilo uniknout, všichni jsou v pořádku a najednou už Harry ví, proč ho doby tak moc při přemístění svíral za ruku. V jeho břiše trčí nůž, který na poslední chvíli stačila na skupinu vrhnout Bellatrix. Skřítek pak umírá na pláži před Lasturovou vilou a jediné, co stačí říct, je jméno svého opravdového pána. Harry Potter. Já doufám, že se vám dnešní magická sedmička, která teda nebyla nijak pozitivně naladěna, líbila, a pokud ano, tak by mě moc potěšilo, kdybyste dali like a odběr. Při natáčení tohoto videa vidím, že už jsme přesáhli hranici 50 000 odběratelů, k tomu se ale asi postupně vyjádřím pod nějakém příspěvku nebo v krátkém videu, ve kterém bych vám chtěl poděkovat, protože je to úžasné číslo a na čistě fantasy kanál si myslím, že v Česku je to až téměř neuvěřitelné. Ještě jednou vám děkuji a pokud budete mít zájem, určitě se ještě někdy uvidíme u nějaké magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo jiného videa. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.